Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Slunečniceny letos vůbec nevyrostly. Jak mizerábl, krásná slunečnice by mému dílu velmi prospěla. K čemu květiny, když můžeš malovat mě? Ahoj, fešáku. Co pak to děláte, šmoulata? Pěně, pomáhám Štětičkovi. Šmoulovi Štětičkovi? Dávej přece pozor. Vždy dávám. Ani bych neřekl. Ahoj, šmoulinko. Nazdar, Štětičko. Na tenhle komín žebřík nepotřebuju. A ten to umí. Štětičko je akrobat. Musím dávat pozor. Teď se spustím komínem a moc nerad bych přistál v krbu. Postřeh tam dole. Až vyrostu, chci být kominíkem jako Štětička. Nikdo se nebude zlobit, když budeš celý špinavý. Nemám rád špínu. A je to, příteli, komín teď září čistotou. Nemám rád čistotu. Ten mrzout opravdu neví, co chce. To nevadí, Sašetko, jsem na to zvyklý. Ostatní šmoulové jsou taky takový. Bohužel, v některých částech světa si ale kominíka považují. Když mu potřesou rukou, znamená to, že budou mít hodně štěstí. Zajímavé. Mlsounova střecha je vyšší než ostatní. Potřebuju žebřík, šmoulata. Jen počkej, až ochutnáš mou polevu, taťko šmoulo. Zdravím tě, mlsoune. Za chvíli jsem dole. Ale ne, Štětička. Počkej, až ti řeknu, kdy můžeš. Co mi řekneš? Kdy můžeš. Hned, už se řídím. Klid, mlsoune, jsou to jen dobré, čisté saze. To nic, mlsoune, nebýt Štětičky, budou naše komíny nebezpečně ucpané. A víš co? Vyčistím ti také troubu, když už jsem tady. To uděláš někde jindy. Teď odsud rychle vyšmouluj. Chudák Štětička. Jo, kéž by ho všichni měli rádi jako my. To by měli, kdyby uvěřili, že kominík přináší štěstí. Tomu nikdo neuvěří, ty blázinku. Teď asi ne, ale později, s malou pomocí. To je ta největší hloupost na světě, Sašetko. Určitě nebudeš litovat, uvidíš. Ahoj, Sašetko, nazdar, šmoulinko, co potřebujete? No tak, na co ještě čekáš? Nemohla bych tě potřást rukou, Štětičko? Jistě, ovšem, že můžeš. Vidíš, bylo to snadné. Posměšte si, přátelé. Snad nám to vyjde. Pozor, už se blíží. Doufám, že jsi spokojená, Sašetko. Nevím, proč si myslíš, že když potřesu Štětičkovi rukou, bože, to snad není pravda. Jaké překvapení, šmoulinko, konečně ti vykvetla tvá slunečnice. Protože potřásla rukou Štětičkovi. Potřásla mu rukou? To je jen stará pověra. Ještě uvidíme. Máš potíže, kutile? Já, Štětičko, právě na tebe myslím. Chci ti potřást rukou. Ne,
Vážně? Ale proč? No přece pro štěstí. Od když Moulové věří na kominické štěstí? No té doby, co funguje. A to je dobře, ne? Páni, tak tomuhle já vůbec nerozumím. Tak bych řekl farmáři, že se letos šmoulých jahůdek moc neurodilo. Máš bohužel pravdu, Šikulo. Tak si zajdi za štětičkou, potře se ti rukou a hned budeš mít štěstí. Myslím, že má kutil pravdu. No, za to nic nedám. Hanem, musíme to všechno stihnout včas. Farmář bude koukat, až najde šmoulí jahůdky. Mlsoun bude koukat ještě víc, až zjistí, že se mu jahůdky ztratily. To je divné, vím úplně jistě, že jsem tady nechal misku s jahůdkami. A teď tady není. Budeš muset potřást rukou štětičkovi. Tak to tedy nikdy neudělám. Ani kvůli jahůdkám ne? Možná to zkusím. Nikdy bych tomu nevěřil, kdybych to neviděl na vlastní oči. Hluboko pod těmi sazemi má zřejmě schované štěstíčko. Vyšlo to. Ty jahůdky musíme vrátit. A je, to je velice nepříjemná situace. Potřásl jsem mu rukou a šmouly jahůdky stejně nemám. Štěstí mě nepotkalo. Potkalo, Masoune. Tohle je ale pastva pro oči. O žaludku ani nemluvím. Pánové, podívejte se na to. Všichni šmoulové ho už mají rádi. Přinášíš nám jen štěstí. Promiň, nevyčistil jsem tě kam na Mlsoune, ale jak sám vidíš, pořád někomu potřásám rukou. To nevadí, kamaráde štětičko. To vadí. Ucpaná kamna mohou být moc nebezpečná. Díky tomuhle ne. Jsem rád, že je po všem. Nosit štěstí je moc těžká práce. Budeme si hrát. Co to kdo třeba šmouloval? Šmoulata, pohlídáte šmoulička, zatímco budu ve své laboratoři? Ale jistě, taťko Šmoulo. A hlavně ho nesmíte pustit z očí. No, nazdar. Měli jsme také potřást rukou štětičkovi. Díky našemu štětičkovi svítí teď slunce z nejsprávnějšího úhlu. Kéž by se štěstí usmálo i na ostatní slunečnice. Moment, zdá se mi to, nebo se květina naklání. Zakrbli, to se ti teda nezdá. Vypadá to, že nemá žádné kořeny. Problémy s rostlinami nemáš jenom ty. Úplně mi odumřel keř s jahůdkami. Ale štětičkovo štěstí mu přece pomohlo. Nepomohlo? A podívejte se na tohle. Začíná mi to být podezřelé. Ten žebřík vypadá rozvyklaně. Nemám ti ho podržet? No ne, díky, to je v pořádku, vidíš? Dokonale tě chápu. Normálně bych si pod žebřík nikdy nestoupnul, ale díky štětičkovi. Proč pak se bát? No jistě! Kam pak zmizelo to štěstí? Rozbilo se na malinké kousky. Mlsoune, měl bys vidět mou slunečnici. A měl bys vidět mou kresbu její ubohé slunečnice. Ano, štětička nosí smůlu, tak je to. Souhlasím. Klid, Jan, klid, ta smůla není tak hrozná. Přišli jste včas na můj koláč se šmoulými jahůdkami, to si pošmáknete. Fuj, ten ale chutná divně. Ne, existuje pouze jediný důvod, proč můj koláč není tak skvělý jako jindy. Mlsoune, kamaráde. Tady ho máme. Konečně ti jdu vyčistit ta kamna. To se nečekáš, než tě vpustím do svého domu, kominický šmoulo. Správně. Ano, ale proč? Pořád nosíš smůlu, proto tě sem nepustím. A teď ven. To jsem blázen, co se to děje? Šmoulíčku, my už si nechceme hrát. Podívejte, to jsem štětička. Šmoulovi zraky vypadá smutně, co je štětičko? Přestalo se na mě usmívat štěstí, žádný šmoula se mnou nemluví. Ale co pak se asi stalo? Musíme to zjistit, rychle.
Ne, už to bude, Mlsoune. Teď už tě štětička otravovat nebude. To doufám, kutile, ta dnešní smůla už mi stačila. Smůla možná ano, ale jídla nemáš nikdy dost. Teď ti zase na oplátku pomůžu já. Řeknu ti, už se začínám cítit líp. Víš, taťko Šmoulo, chtěli jsme, aby štětičku měli rádi všichni jako my. Mysleli jste to dobře, moje Šmoulata, ale jak vidíte, šíření pověr mu nepomohlo. Taťka má pravdu, ze všech Šmoulů teď už se mnou mluvíte jen vy a malý Šmoulíček. Šmoulíček! Ach ne, zůstal tam sám. Popla! Popla! Noha, musíme otevřít, je tam malý Šmoulíček. Bože, zevnitř je závora, kde je Mlsoun? Šmoulovatě! Co budeme dělat? Já už vím co. Vlezu tam komínem. Mlsounova střecha je vysoká. Nějak to zvládnu. Držte mi palce. Ach ne. Usta, Šmoulu, dokázal to. Už to bude, Šmoulíčku. Rychle, Šmoulinko. Střecha asi brzy spadne. Propadla, Jana, můj dům. Mohlo to být horší, Mlsoune. Mnohem, mnohem horší. I když to zavinila Šmoulata, není to jenom její chyba. Moji malí Šmoulové, neměli jste tak neuváženě obvinit Štětičku a nemuselo se to stát. Asi jsme se k tobě nechovali správně, Štětičko, nezlob se na nás. To nic, kamaráde, nemysleli jste to tak, vždyť já vím. Moje ruka, Štětičko, tentokrát ji podávám kvůli tvému hrdinství. Ano, je to hrdina. Dobrá, dobrá, zdá se, že ten váš malér má přece jen šťastný konec. Ano, zřejmě má